Zdravím vás všechny. Říkáte si, jaký opat teďkom to tam je? Jmenuji se Tomáš Dostík, neboli Dostál. Je mi 20 let a pocházím z takového malého městečka, který se jmenuje Litoměřice. Říkáte si, co ten Bůh vůbec chce? Co mě tady vůbec obrazuje do píči? Touto cestou bych chtěl najít dívku svých snů. Jaká by měla být? Měla by to být dívka. To je určitě hlavní důvod. Proč tohle video vůbec natáčím? Povahově by mohla být hodná, milá, laskavá, aby uměla udělat aspoň vajíčka a párek ohřát v mikrovlnce. Vzhledově bych řekl, že by mohla být malá, plešatá určitě ne, to především ne, plešatý neberu, takže kdyby volala mi nebo psala nějaká plešatá, nemám moc šancí, nevěřte mi. Malá, plešatá teda ne, na barvě vlasů mi tak nevadí, hlavně jak nejsou třeba modrý, jo? Takže blondýna, černováska, jakákoliv, kozy, prostě nějak do ruky, jo? Takže ruce nemám až tak nějak velký, takže malý kozy nevadí. Píču samozřejmě oholenou, lítat bobra si nechtěl nikdo, že? Tak hledově asi bychom byli u všeho. Chcete asi teď vidět něco o mně, že? Jaký jsem, co mě baví, co mě taky nebaví. Takže co mě třeba baví? Hrál jsem závodně fotbal, asi 4 roky. Vysel jsem se na to, říkáte si, proč si na to sral? To víte, vás, dětky. Prostě byl jsem čurák, jak se řekne po česku. Co dál mě baví? Internet, to je jasný, Facebook, na něm jsem většině, dá se říct, komentuju tam ty 14, který píšou, já jsem zamilovaná. No prostě píči, myslíte si to taky? Určitě jo. Co dál? Jsem prostě týpek jako každý jiný. Máme rád holky, zábavu, klas, paření. Občas si oholím koule, když je teda čas. Většinou jsem taky v práci, takže teď to trošku zanedbávám, že? Co dál, co mě život naučil? Život mě naučil, že náš největší upřímný přítel je zrcadlo. To nám nikdy nelže, že? To dál bych chtěl vlastně touto cestou vlastně teďkom vyjádřit a říct vám, že hledám prostě věrnou, hodnou dívku. Kdyby teďkom zrovna v tuhle chvíli teďkom nějaká dívka koukala a já ji zaujmu, tak můj Facebook je Tomáš Dostík. Tak určitě si mě přidej, můžeme pokecat, pokud nejsi teda plešatá, že? A třeba se poznat. Já věřím na lásku ještě, snad ta láska existuje, že? Věřím, že prostě ty dva se můžou spojit a vytvořit něco hezkého. Ne! Nějaký dítě, to zase ještě je čas, ale prostě jako prožít hezké chvilky ve dvou. Prostě říct si, miluju tě miláčku, jaký jsi měla den, víte jak, prostě romantiku, chci prostě prožít něco zvláštního. Sem každý dává na YouTube sami nějaký píčoviny, nějaký zpívání. Proč zpívání? Život není o zpěvu, život je prostě o tom říct tomu druhému člověku, co k němu cítím. Není to tak? Nevím. Pokud prostě se někoho zaujmu, určitě budu rád, když se ozve. Na Facebooku určitě budu čekat, ne, na plešatou. A pokud vás ještě něco o mě zajímá, rád vám to sdělím. Nevím, co bych ještě o sobě mohl vám říct. Můj penis měří 22 cm, kdyby prostě nějaká nymphomanka třeba by chtěla napsat. Co ještě bych mohl říct? Vzdělání mám základní, takže 9 tříd, myslím, že to bylo. Střední jsem nedokončil, jelikož jsem si řekl, ale hlavní je láska. Bydlím už sám, takže mám vlastní byt, pracuju, takže
jsem zajištěný, takže určitě dívky se mnou se nudit nebudete. Váš Tomáš